Ahoj, děti! Strana 36 je zakončena pátým cvičením. Je zde krátké zadání: počítej. Příklady, které máme počítat. Aha, to jsou příklady, které jsme na této stránce vyvodili. Pojďme si procvičit jejich počítání zde. Tohle už znáte. Budou se vám objevovat příklady a snažte se říct výsledek dřív, než se vám objeví. Ten výsledek, ano. No a protože to byly lehké příklady, jak tvrdíte, tak já dám tu největší rychlost. 40 plus 8. 48. 35 minus 5. 30. 50 plus 5. 55. 33 minus 3. 30. 50 plus 8. 58. 49 minus 9. 40. 40 plus 3. 43. Stíhali jste? Ano. Tak jestli ano, tak jste dostatečně připraveni. Jestli ne, tak buďte opatrní, i tady se dá udělat chyba. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, fajn, děkuji. Jdeme na to řešení. Sloupeček první. 30 plus 5 rovná se 35. 40 plus 2 rovná se 42. 50 plus 6 rovná se 56. Ano? Druhý sloupeček je na odčítání. 25 minus 5 rovná se 20. 47 minus 7 rovná se 40. 54 minus 4 rovná se 50. Fajn. A jenom výsledky už ve třetím. Sloupečku 49, 28, 34, předposlední čtvrtý, sloupeček 30, 40, 50 jsou výsledky, a tady v tom posledním 32, 50, 48. Byli jste úspěšní? Já si myslím, že ano.